Schválně se chci zeptat na to, jak to bylo, jestli mě víte, jak se v Americe říká těm, co to nosí. Jste to slyšeli? Nikdy jste to neslyšeli? Musím říkat glass box. To znamená, jako, oni tam třeba speciálně v San Francisco to nemají moc rádi, on tady kolega říkal, že se toho teda moc nevšimli, ale já jsem to tam používal asi 4 měsíce a většinou, když jsem vlezl do nějaké restaurace, tak na mě nekoukali úplně zrovna přátelsky, takže u nás je to v pohodě, u nás můžete chodit kdekoliv a v podstatě, když jdete do banky, obešel jsem při tom brně celou rafku a ještě jsem koukal, jako by tam jak paní otevírala trezoru, když se to nahrávalo, tak vůbec nevěděli, o co jde. Stejně tam mají napsané, že nemůžu fotit, ale v Americe je to hodně, hodně problematické. No, tak já tady dneska tam nejsem o toho, abych vykládal o vlásek. My jsme se tady domluvili s klukama velice narychlo, hodně šil tabletu, protože nám napsali někde asi 14 dní pospátku a já jsem zrovna v tu dobu viděl, že budeme tady v Čechách, takže bychom semka mohli přijet a já tu prezentaci můžu mít spíš jako, takže budu chvilku vykládat o tom šildu o Chromebookách a pak, že si tady na to můžete všichni podívat. Jinak ještě než začnu přímo vykládat o tom hardwareu, tak jsem si tady nachystal pár slidů, aby lidi pochopili vůbec, proč to děláme, protože ten biznis speciálně na Androidu je teďka takový jako hodně bouřlivý a spousta lidí se mě ptá, proč vlastně děláme takovýhle zařízení, protože samozřejmě ty prodejníci se pořád nedají srovnávat s telefonama a s tabletama. No a když se dneska podíváme na množství těch zařízení, tak si vemte, že v podstatě se počítá, že v roce 2015 se prodá nějakých 1,5 miliardy smartphone na světě. A z toho bude potom tabletu nějakých 400 milionů. Ale hlavně je zajímavý, že když se podíváme vlastně na vůbec to, jak my říkáme v angličtině revenue nebo obrat na tom Google Play Store, tak musí Google udělat takovou studii, že koukali na to, kdo je tam utrácí za co peníze, zjistí, že 90% těch lidí v podstatě utrácí peníze za hry. Když si vezmete, že dneska je zhruba miliarda aktivních lidí na Play Store, tak máte z toho 900 milionů lidí, kteří teoreticky můžou hrát. Jo. Oni samozřejmě nekupují nějaký sofistikovaný hry, spousta lidí se tam kupuje Angry Birds a Candy Crush a podobné věci. Nicméně 900 milionů, jestli uznáte, je poměrně zajímavý číslo, vzhledem k tomu, že se na tom snažíme vydělat peníze, jako ostatní všichni, že děláme to zadarmo. A z toho důvodu, když to porovnáme třeba s generací konzolí, který se prodal třeba PS3 nějakých 65 milionů za 6-7 let, tak to je celkem zajímavý číslo. To je první slajdík, o kterém jsem chtěl mluvit, a druhé je zajímavý v tom, že my v podstatě, proč my investujeme do toho, tak je taky to, že vlastně ten Shield, ať už Shield tablet nebo Shield portable, možný je streamovat PC hry, takže to jste měli, to není jen o tom hraní těch androidních her, ale o tom, že to máte takový jakoby další zařízení, který máte doma PCčku, o který použijete třeba, když jste na cestách. Netvrdím, že všichni hrajete hry, samozřejmě úplně každý, jestli se nevrátku a bude si hrát z domácího počítače, nicméně to cloudové hraní začíná být populární, myslím si, že do budoucna bude ještě zajímavější. No, tak když přejdeme rovnou k tomu Shieldu, já si myslím, že ono není třeba úplně o tom nějak daleko stále mluvit, protože už byly recenze na internetu, spousta lidí to viděla, takže spíš jsme tady proto, abyste si to vyzkoušeli. Už se prodávají v Čechách, nicméně momentálně teda prodám, protože jsme nebyli schopni zajistit úplně takový množství, jak se tady teďka objevilo po těch předobjednávkách. My jsme ani nepočítali, že bude o takový zájem, nicméně ani Alza nepočítala, že bude takový zájem, takže jsme to trošku poobjednali, ale další přijdou. Nicméně ten Shield jako takový je prostě klasický 8-palcový tablet, který se neliší od žádných androidních tabletů. Je to v podstatě normální tablet, který mu připojíte externí kontroler. Má jednu velkou výhodu, že má vlastně kádničku v sobě, což je teďka momentálně nejvýkonnější mobilní procesor na světě, což ten tablet dělá potom mnohem zajímavější, protože tam můžete dělat věci, které v podstatě na jiných zařízeních dělat nejednou, speciálně co se týká GPU a grafiky. No a ta kárnička má v sobě nějaký 192 jader, je to vlastně jeden blok z našeho Kepleru desktopového. A v podstatě dá se říct, že dneska na to můžeme pouštět hodně sofistikované věci, co já vám tady za chvilku ukážu. Nicméně není to jenom hlavní deviza toho, na tom se v podstatě dají dělat další věci, jako máme tam hodně sofistikovanou aplikaci na kreslení, jak bych tady rád ukázal, ale bohužel
jako je to dost malý screen, tak když tak potom si můžete přijít podívat, já vám tady stranici ho demonstruju. Je to v podstatě je to první aplikace, která má plně vlastně 3D akcerovaný prostředí pro malíře a skutečně počítá i moc s fyzikou, takže když kreslíte jakoby vodovýma barvama, tak skutečně počítá vlastně i fyziku té kapaliny, takže se vám dostýkají barvy na tom, ale je to fakt hodně zajímavá věc. Spousta, to jsem ani nevěděl, spousta lidí na západě, speciálně těch malířů, se o to teďka hodně zajímá, protože v podstatě je to zdaleka nejlepší možnost, jak kreslit vlastně nějakýkoliv elektronický obrazovce. No, co se týká té K1, já si ty testy tady nebudu zase tak nějak z nás procházet, těch testů proběhlo na internetu hromadu. Ty K1 jsou vlastně dvě verze, jedna se označuje vlastně 32-bitová, která je založená na klasických procesorech 15-kových jádrech od ARMu, a druhá je vlastně naše verze, to je vyvinutý speciální jádro od nás, ten jsme dělali 7 let, a se jmenuje Denver. To se zatím na trhu ještě neobjevila, ale objeví se v brzké době. No a potom ještě samozřejmě kromě té K1, my pracujeme na další generaci, kterou určitě z toho slyšíme, jmenuje se Arista, která je vlastně založená úplně na novým jádře Maxwell, který se v podstatě ještě s proměnou vedlo, ale to přijde hodně rychle. A samozřejmě, co se týká výkonnosti, je zase pětou několikrát násobně výkonnější, že K1, už upřímně ani nevím, kam ten výkon všude prostě v těch podobných věcech bude, protože ono je to opravdu někde úplně jinde v srovnání s tím, na čem jsme hráli, no a co jsme koukali na mobilní telefony, tohle technologie vypálili to zpátku. No a jinak, když srovnáme tu K1 jako samotnou versus ty technologie, který je dneska jablíčka, který máme na desktopu, tak vidíte, že je to v podstatě úplně srovnatelný. Dá se říct, že nevím, co bych tomu vytknul, je tam i OpenGL 4.4, Darek X 12 je hodně takový, jak bych to řekl, jenom informativní, protože víte, že na Androidu Darek X 12 neexistuje, takže to je spíš pro pány z Microsoftu, kdyby se rozhodli vydat nějaký tablet s K1 z Windows. Jinak je to v podstatě, některé fičovky Darek X 12 samozřejmě jsou OpenGL, takže se dá teoreticky použít, ale je to spíš taková věc, jako, že tam máte checkbox. No a potom samozřejmě mi se vždycky líbí tady to srovnání, když si vemte, že vlastně ten Shield tablet dneska funguje s nějakým powerbudgetem zhruba 5 W a výkonnostně na tom stejně jako Xbox 360 nebo PS3, když to vezme po papírovým výkonu, který má 100 W. Ten tablet má kolem 365 GB celkově ve výkonu vlastně počtovými grafickými, což je o trošičku víc, než má PS3 nebo Xbox 360. Samozřejmě jsou to 7 let staré konzole a tyhle věci jsou to všechno strašně rychlé, jo, ale se na druhou stranu si myslím, že to je celkem impresivní, že takový výkon dáme na takové malinké placky. No, u toho, jak už jsem říkal, u toho Shieldu, kromě toho, že hrajete vlastně ty Androidy hry, které si tady pak můžete vyzkoušet, tak jsou tam zajímavé věci s tím streamingem. My si s tím streamingem teďka hodně hrajeme. Druhá verze Shield tabletu, která vlastně přijde teďka v září, ta má v sobě vlastně LTE modem už. A já teď zrovna z okolností mě zítra dorazí jeden domů, aby jsme testovali tady LTEčko, protože chceme možná v Praze uděláme nějakou menší akcičku na to, aby jsme demonstrovali, jak vlastně to LTE funguje. A je tam taková zajímavá vlastnost, my jsme vlastně v polovičce tohle roku, nebo lehce před půlkou tohle roku uvedli v tom streamingu takový upgrade, že krom toho, že předtím jste byli schopni streamovat v rámci té vaší sítě doma, tak teď vlastně už jste schopni streamovat i mimo domov. To znamená, že představte si, že třeba si můžete připojit tablet k vašemu počítači někde na hodně velkou dálku, no a na tom tabletu, a vy jste třeba v Ostravě a počítače v Praze a můžete se připojit a normálně vzdáleně vlastně streamovat ten desktop nebo i ty samotné hry a mělo by to fungovat, tak vy v podstatě nepoznáte, že je to streamovaný. Ono se to netýká jenom čistě her, já vám to tady pak ukážu na tom Chromebooku, že bych teďka s Googlem a fungujeme teďka vlastně jako VMworld, tak jsme uvedli s nima technologie, vlastně, která možná přesně kdy streamovali zámě stovou aplikaci. Já to tady mám instalovaný a bohužel jsem to chtěl trošku zprovoznit. Dneska jsem strávil do 3 hodin do rána s klukama od nás sami, když jsme konfigurovali server v Jirsku, který se nám ještě povedlo rozchodit doma a bohužel tady vlastně to není žádná sláva. Ten internet tady z toho konosti můj mobil je rychlejší než ta Wi-Fi na tady. Takže ukážu vám, jak to funguje, není to ještě úplně ideálně to kotové verzi. Nicméně, jako dokážu si představit, protože to vlastně šel tablet s připojeným externím kálesnicím Chromebook, že v budoucnosti budete schopni prostě bez problému tady z těch malých zařízení vlastně fungovat na normální velké pracovní stanici. A třeba na tom Chromebooku já teďka vlastně vzdáleně spustím rendering, který vám ukážu normálně na takový ten náš demo programy, který na to bez problému funguje, to vlastně na to vzdálené desktopu.
Tak, no, o té knižce už jsem mluvil, to asi přeskočím. Tady jsem si dal, no, to je to kreslení, to vám potom ukážu, vlastně on asi nebude, já nevím, má to takové tablet, jo. Tak já to zkusím, jestli na tom něco jde. To fakt malý, to je tady hlavně ručko. Ta aplikace se jmenuje Doubler. Pánové tady kreslí jako je umělecký obrat. Tak, já si to resetuju. Tady je zajímavý, když si vlastně můžete zvolit, kromě bodové malby olejovou, my tady dokonce počítáme s těma plochama, které vlastně, si víte, jestli jste někdy kreslili něco, tak ta olejová malba se skládá z prstev, takže si tam můžete vlastně plasticky upravovat tu malbu. No a já tady teďka dám. Na té aplikaci je zajímavý, že my vlastně dokážeme i počítat s množstvím vody, které vlastně, když kreslíte třeba jakoby vodovkama, tak samozřejmě, když normálně kreslíte, tak si můžete nastavovat tady množství vody, kolik vlastně vám ta barva zabere. No a pak si vezmeme třeba červenou, máme si nějaký pořádný štětec, a nakreslíme barvu. Ono teďka je takový hodně světlý, nicméně, když chci, tak já si tady zapnu gravitaci a vidíte, jak mě to stýká ta barva dolů. Stejně jako jak se vlastně stýká, když kreslíte na plátně. Můžete si to samozřejmě otočit, on počítá i s tím, že vlastně si natočíte ten tablet. Takže třeba ta gravitace je tam počítána v reálném čase, stejně jako ta limita těch kapalin. No a pak samozřejmě tady máme i takové věci, že představte si, že si můžete třeba namixovat barvu, přidáte si do toho druhou a znova si ji namixujete třeba na různý odstín a teď zase použijete tady. Samozřejmě ty barvy se počítají rozpíváním a tak dále. To zkuste si to potom, je to fakt zajímavé, je to samozřejmě pro lidi, kteří umí kreslit tohle. Skoro já třeba bych na tom nakreslil, tak možná něco předvádám. Ne. Ani tohle bych nedal. Tak, no. Ten tablet je asi lepší potom, když si vyzkoušíte přímo. Tak, no a když mluvíme o tom shieldu, tak k tomu shieldu, protože je to shield a je to nahraní, tak ten původní shield Portable měl ve stavěné kontrole. My jsme vlastně k tomu uvažovali, jak udělat ten ovladač, aby si tě lidi uživit to hraní, tak jak my chceme třeba na těch konzoli. A když si máte, jak dneska ty ovladače k tomu Androidu vypadají, tak to je všechno dost hrůza. Tam ať už je ten Moga, nebo ať už je tam, když jsou tam ovladače, když nevodí, tak ty nejsou zase špatný, ale je tam hromada těch ovladačů třeba vodníka, tak ty jsou hodně levný. Když si to vezmete do ruky, tak okamžitě poznáte, že to prostě nevýjde. No a tak my jsme chtěli udělat ovladač, který v podstatě se naprosto vyrovná, když to je 400 nebo 360, samozřejmě je trošičku dražší, než to je $20. No a dělali jsme vlastně ten wireless controller. Má hromadu věcí, které žádný ovladače dneska nemají, krom toho, že umožní na vlastně vzdálně ovládat ten shield, tím, že vlastně mluvíte do mikrofonu stejně, jak tady předváděl vlastně kolega z Google Glass, to je úplně to stejný, v podstatě stejný ovládání vlastně jako každého Google projektu nebo produktu, tak je dobrý to, že ten tablet se připojí k televizi, postavíte si ho před hraničkou televize a normálně ho ovládáte přes hlas, cokoliv, spouštění aplikací, v podstatě dá se říct, že na to nemusíte vůbec sám, což je jedna zajímavá věc. Druhá věc je, že dneska hromada lidí třeba má aplikaci na tom Androidu, který nevyužijou, zdaleka jakoby to ovládání, tak jsme tady vlastně dali semka, je tady přímo touchpad, takže se dá ovládat normálně na tom kurzoru jako na myši. To je další věc. Ten kontroler sám o sobě má nastavené vlastně sluchátka s podporou mikrofonu a tak dále, takže vy můžete si dát i vlastně headset a mluvit přes to přes Skype, přes jakýkoliv chat vzdálený. No a další z věcí, která tady je tady samozřejmě, je tady taky ovládání hlasitosti, což má, který tablet má za svůj tomu, když to budete mít připojený k televizi. No a poslední věc, má to celkem silnou baterku, která vydrží zhruba 40 hodin, takže ono se to dá fakt nabíjet tak jednou za měsíc, pokud samozřejmě hrajete 6-7 hodin denně, tak vám to vydrží poměrně dlouho. No a to kontroler ještě je taková jedna zajímavá věc, je to první kontroler, který vlastně podporuje připojení direct Wi-Fi, což je poměrně důležitý, no mě asi z vás testovalo ty latence vlastně, které vznikají při připojení přes Bluetooth, ale tohle je asi zhruba dvakrát rychlejší než jakýkoliv kontroler na Androidu. Je to první kontroler, který ten direct Wi-Fi podporuje, ani P4, ani Xbox to nemají a ono se to hlavně hodí právě u toho streamování.
že když streamujete ty hry, tak tam samozřejmě vzniká nějakým spoštění mezi tím serverem a tím tabletem a pokud k tomu přidáte třeba další 40 milisekund na kontroleru, tak už vám se to dostane na 120, 130 a už to není úplně ono. No a my jsme díky tomu vlastně dosáhli takových zajímavých čísel, že když si vezmete, že dneska PS3, PS4, když ho připojíte k televizi a obáváte ho přes kontroler, tak málo kdo si to uvědomí, ale tam dochází třeba ke 120, 130 milisekund vlastně spouštění mezi tou reakcí, tou kontrolou a zobrazením na televizi. Takže máte kontroler přes Bluetooth, pak máte konzoli připojenou přes HDMI z televizi, ta samotná televize má nějaké spouštění. No a my díky tomu vlastně jsme byli schopni snížit u toho streamingu třeba až na 50 milisekund, 50 až 70, záleží vlastně na, to, na té síti, což fakticky znamená, že když si připojíte Shield televizi a hrajete na něj stejně jako na konzoli, tak to streamování bude mít pro vás lepší odezvu, než kdybyste měli připojenou fakticky konzoli a hráli přímo z ní. Což si myslím, že je celkem zajímavý, ale je to daný tím, že vlastně je to opravdu první kontroler, který ten Direct Wi-Fi podporuje. Já si myslím, že v budoucnosti bude asi víc, protože vůbec ten standard je daleko šetrnější, má daleko větší dosah a tak dále, tak dále. A je to samozřejmě relativně jednoduchý na spojení více ovladačů, protože ten Shield tablet podporuje až 4 ovladače dohromady. Takže existují dneska hry, které umožní vám hrát až vlastně 4 hráči na jedné obrazovce, a to samozřejmě s tím jde taky. Tak, tak já jsem se zvrátil. No, tady máme pěkný srovnání vlastně toho kontrolu jako takového. Tak tady vidíte vlastně, jaký jsou rozdíly mezi vlastně tím streamováním a mezi tou latencí. Tak, máme to modely, tady máme, to můžeme ovládat hlasem. Tak, no, to už jsem o tom taky mluvil. Možná ještě je taková zajímavá věc. Já jsem teda to nastínil a říkám, ten tablet můžete připojit na televizi a mít to jako konzoli. Což říkám, pro spoustu lidí třeba může nahradit XBMCčko, já třeba jsem na tom zkoušel to instalovat, on podporuje má celkem pohodě USB port, takže mám k tomu normálně připojený terabajtový disk přes mini USB, bez problémů s tím funguje. My tam teda podporujeme vlastně SD karty až do 128 GB, podporujeme NTFS formát, takže tam není problém s těmi failama. No a když tam připojíte ten tablet k televizi, nainstalujete si tam třeba XBMCčko a dáte si k tomu externí disk, tak z toho máte normální media centrum úplně bez problému. Já teda tam ani to XBMC nemám, já jsem tam měl normální X-Player, ale díky vlastně tomu kontroleru je vlastně ovládání systém touchpad, to bez problému funguje. Jo, takže je to takový jako přenosný domácí centrum a dá se říct, že když třeba používáte tu klasickou kartu jednu, tak normálně jdete někam, nemusíte nahrávat, který odpojíte odhádání, zbalíte do tašky a musíte nic řešit. Ale funguje to úplně bez problémů, včetně vlastně výstupů na multikanálový support. Tak, no a jsme se dostali jenom k těm Chromebookům. Já nevím, kolik lidí zaznamenalo teď, že vlastně byl uvedený první Chromebook s KSBčkou na trhu. On to teda designově není žádný velký krasavec. Nicméně ty Chromebooky až na výjimky jsou výjimkou Pixlu, žádná velká designová nádhera. Takže tam jde spíš o tu použitelnost. No a těch Chromebooků je celkem zajímavý, že no moc lidí to nevidí, ale tam je šílený nárůst prodej těch Chromebooků proti vlastně předchozím rokům. V roce 2011 bylo prodaných nějakých, já nevím, 50 tisíc a počítá se, že v roce 2017 třeba v Anglii, kde je největší trh Chromebooků v Evropě, tak bude prodaných až 15 milionů Chromebooků. Jste si dokázali představit, jak to je raketově nahoru, to se násobí. Hodně se to prodává hlavně do školství a tady to těhle odvětví. Já z hodou okolností jsem takový jako panda do Chromebooku a dá se říct, že to skoro sbírám, tak až na pár výjimek, které mám v podstatě skoro všechny Chromebooků, to není zase tak, když napíšel nějaká drahá záležitost, to stojí relativně málo s normálníma počítačema, nicméně, když říkali kluci, že sněha přijedeme, tak pro mě toho našeho s K1 jsem vzal ještě ostatní, tak pak si můžete vlastně tady potom, vám kluci si každý vezme jeden a můžete si s nima zkusit pohrát, mám tady až vlastně na Dell, ale nebo v podstatě všechny takový zajímavý, který jsem dneska tady koupit, pak si to můžete vyzkoušet. No teda, ten Chromebook sám o sobě je celkem jednoduchá mašina, nicméně, s tím, jak se ten web posouvá někam dál, jak existují vlastně už weby, které využívají poměrně na tvrdou WebGL a dost náročný bych řekl, a nevím, jestli jste třeba viděli jeden z takových hodně zajímavých je Gravity, jestli jste viděli Gravity film, tak vlastně ta distribuční firma udělala WebGL hodně dobrý web, který teda dá pokořit z jakému Chromebooku, ale pokud máte výkonnou grafiku, tak to vypadá fakt zajímavě, tak to poručuji se na to podívat a takových webů bude přibývat. Dokonce
je teďka hromada firm, které začínají, já jsem byl na Gamescomu před 14 dnama, my jsme tam jedni z firmama, který vlastně začínají vyvíjet i vlastně online hry pro VGL. Si znáte třeba britský Madfinger Games, tak ti teďka mají vlastně demo Dead Trick World, který funguje v VGL. Bohužel to VGL je takový trošičku komplikovaný a zatím asi nejvíc funguje na Firefoxu, takže na Chromebooku ne úplně všechny ty hry fungují, což je příklady Dead Trick World, který prostě nespustíte. Nicméně ono se to postupně bude zlepšovat, takže já počítám, že pár měsíců musíte být připojení pořád k internetu. Ono těch offline aplikací tam pár je, ale pořád to ještě není tak, jako když máte plnohodnotný notebook, ale já si myslím, že tohle jsou věci, které budou postupně taky odstraní a bude více a více těch offline aplikací na notebooku fungovat bez problémů. No, o tom WebGL já už jsem mluvil, dneska v podstatě je podporovaný ve všech hlavních browserech. Nás těch Chromebooků zajímá hlavně Chrome. Jak jsem říkal, jsou tam nějaké věci spíš, které jsou spojené s nekompatibilitou Chrome a Unity a většina tady těchto her právě že využívá jenom Unity, což je případ The Triggeru, takže tam je spíš problém, aby Unity vlastně spravilo některé věci a pak by to mělo fungovat všude bez problémů. Ale jinak ta podpora těch engineů je tam zajímavá, je tam vlastně teďka nově Epic ukazoval i některý demo vlastně na Unreal Engine 4, který fungoval vlastně na WebGL, což jsou ve věci. No jinak, to je ta 13. informu, zkuste se na to podívat potom. Oni sám o sobě, říkám designově, je to prostě vlastně notebook. Má pár výhod, z mýho pohledu asi nejzajímavější je v tom, že ta 720 verze, 720 progresivní, ta klasická hardware verze vydrží 14 hodin na baterky, což je mnohonásobně víc než jakýkoliv jiný Chromebook na trhu. Já, jak jsem říkal, mám kreativní rozhodně jsem jich testoval, samozřejmě každý musel líbit pixel, ale kdo chce počítač, který vydrží 4 hodiny, trvá se to a prostě dojedete z jednoho města do druhého, tak prostě ho musíte znova nabít. No a další věc, která u toho je zajímavá, tak my jsme vlastně pracovali s Googlem na certifikaci AWS Hangoutu, je to jeden z prvních vlastně Chromebooků, který má vlastně certifikaci na, když používáte Hangouty vlastně v HDčku, tak na to můžete bez problémů přinášet HD video, což není úplně každý Chromebook umí, je to zase daný tím, že teda má akcerovaný, speciální K1, má akcerovaný vlastně hardwareově některé kvality, takže dokáže vlastně video přehrávat za relativně nízkého power budgetu. No a co se týká toho, jak bych to řekl, té efektivity toho procesoru, je to vždycky taková ta bitva mezi ARMem a PCčkem. Je to celkem zajímavý v tom, že když se podíváte tady na tohle, to je klasický jakoby PC procesor, tak ono, když si vezmete ty Chromebooky, které jsou třeba, nevím, tady 720p Acer, který má v sobě teďka nově Core i3, tak stejně tak jako Pixel, který má Core i5, samozřejmě po výkonnostní stránce, když porovnáte ten ARM s ním, tak jakýmkoliv benchmarku prostě je třeba rokrát, třikrát výkonnější v tom procesorové části, ale je to prostě daný tím, že ten procesor má úplně jiný požadavky na napájení na ten power budget, kolikrát je to třeba čtyřikrát víc než ta K1 nebo jakýkoliv ARM. Nicméně, já si osobně myslím, že tady v tomhle typu počítačů, kde nemusíte řešit nějaký složitý výpočetní úkoly, tak v tomhle případě si nemyslím, že je to něco, co by člověk úplně potřeboval, abych řekl, že tady je spíš důležité, aby ten počítač opravdu vydržel, abyste na tom zvládli bez problémů udělat některé věci. A v tomhle případě z mého pohledu vlastně ta současná generace těch notebooků, ať už ARMy, nebo třeba teďka je přišli Raytraily, tak je určitě zajímavější. Bohužel pro Raytrail je tam zase nevýhoda v tom, že my máme na rozdíl od těch ostatních ARM procesorů vlastně to Kepler jádro v K1, to znamená, že pokud třeba děláte něco s WebGL, tak my jsme v průměru zhruba pětinásobně výkonnější než jakýkoliv jiný procesor, který je tady v téhle kategorii výkonnostní po té CPU stránce. Hodně se to dá třeba podívat na nějaký WebGL aplikace. Já jsem z okolností porovnával tady Samsung 14 palcový, který má v sobě 8 jádrový Exynos, tam má vlastně normálně malý čip. A když to pak porovnáte ve srovnání s K1, tak některé WebGL věci nejenom, že se vůbec nerozjedou, protože tam jsou nějaké chyby, oni ty ovladače nemají úplně vymakaný. A druhá věc je, že prostě pokud se něco rozjede, tak je to nechutně pomalý. Takže opravdu ta GPU část speciálně do budoucnosti bude hrát velkou roli. No a další věc, která je hodně zajímavá, což sám jsem byl překvapený, tak je
ten samotný multitasking. Jo. Když si vezmete třeba porovnáte Baker versus vlastně K1, tak to procesorový testu jádro versus jádro je samozřejmě ten PC procesor je výkonnější o nějakých, řekněme, třeba 20-30%, ale v momentě, kdy na tom Baker vyslíte pár aplikací a necháte tam třeba streamovat video, tak bohužel ty dvě jádra nějak úplně ne vždycky fungují tak, jak mají, nebo jakože už nestíhají a potom třeba i ty ARMové procesory jsou rychlejší, protože těch jader tam skutečně na tom znát. To znamená, že z mýho pohledu já bych Chromebook nikdy neporovnával s tím, podíváme si, kolik mě to dává SunSpideru nebo kolik mě to dává Optanu, já bych se prostě podíval na reálný použití a zkusil opravdu porovnat, kolik používám aplikací, jak vlastně ten Chromebook já sám osobně používám a potom se rozhodnu, protože dneska opravdu to, co je výkonnější vlastně v tom jednom IPC v těch singletradových aplikacích, neznamená, že je zároveň výkonnější, když potřebujete více jader, potřebujete dělat víc tásků. No a tady už jsem o tom mluvil, že máme vlastně HD hangouty, který můžete na tom používat. Tak, já mám ještě takže poslední slide, já vám chci ukázat ten, co mi to teda bude fungovat. Ukázat to, jak vypadá vlastně ten remote desktop. My máme aplikaci, která ještě není samozřejmě veřejně dostupná, protože teď říkám, se to ohlásilo na výjimu, je to pár dní. Takže tady normálně na Chromebooku pak budete schopni si nainstalovat Nvidia Grid, stejně tak, jak máte vlastně na všech tabletech a shieldech, který máme. No samozřejmě koukám, že se nám puštěný. Mám puštěný možnou fotku. No, protože kvalita Wi-Fi byla už úplně. Jo, teď se mi to nahrává, tak uvidíme, jestli mě se to podaří spustit. No a taky tam neustále na těch serverech dochází k nějakým úpravám, takže chvilku jede, chvilku nejde. Já kdyby to teďka si nemohl, tak zkusíme za chvilku. Oni to pořád přeinstalovávají. Nicméně ta služba přijde, počítám koncem roku, budeme mít beta testovací provoz v Evropě, kvůli tomu máme velký serverový farmy v Jersku a ve Francii. Takže vlastně ten grid je teďka dostupný v Americe, dá se to za jistých okolností celkem dobře používat i do Evropy, když máte rychlý internet. Nicméně třeba tady na takový ty desktopové věci už to není úplně jednoduchý. Tak já koukám, že já se tady schválně podívám. Co se připojí na to je, já jsem to měl, že se to bylo dalo, já jsem mohl vyčíst. Já nevím, na to zkusím, ale předtím to teda nějak zvláštně super funguje. A říkám, no to je možný, že se to třeba zahrnutí, asi oni tam něco reinstalujou. Říkám, není to nic speciálního, ale říkám, je to dobrý minimálně, abyste si vyzkoušeli, jak to bude vypadat. No na tom Chromebooku, když si zkusíte ten Windowsový desktop a do toho si tam necháte renderovat nějaké věci, jak to vypadá celkem zajímavě. To je sám druhý, myslím, ne? Jo. Sám druhý vykřičí. A druhý se píše z kvartního. Pak, že už jsem ty slyšel více v Čechách, ale ještě si pamatuju základy českého práva. No, nechcete mu zkoušet, to nevadí. Tady ještě nějakou dobu budeme, já to budu postupně zkoušet a uvidíme, třeba nám to naběhne. Tak máte nějaký otázky? Můžete. Využívá se Student Print na té kajdničce, ta hardware vakcinace pro nějaké výpočty? No, takhle, tam se s tím hodně experimentuje, myslíte třeba tu kůdku. No, experimentuje se s tím, dá se říct, že neřekl bych úplně využívá, ale jsou tam nějaké problémy v testovací fázi. No, na tom Androidu ta podpora kudy není úplně ideální. Řekněme, že na Linuxu určitě víc. Jo. Už jste si šeli třeba o Jetson TK1, což je vlastně board s K1, takový malinký, který se teďka začal vlastně distribuovat vývojářům. Google s tím dělá hodně taky kolem toho Chromebooku, protože nedodávali na Google IO. Tak ten shodou okolností je zaměřený více na Linux, kde ta CUDA funguje daleko víc, nebo je tam úplně tam v podstatě ten support tomu lepší než u Androidu a tam to funguje. U Androidu je to takový, že vím o nějakých projektech, které jsou v nějaké fázi testování, ale veřejně nevím o ničem velkým, co by se používalo. Tak, už nám to naskočilo, tak já si to tady pustím.
Jo, já jsem teďka připojený, ono samozřejmě kvalita té grafiky odpovídá tomu, jak je vlastně ten bandwidth na té síti. Jo. Ten bandwidth je tady takový tak, tak, takže tady je vidět třeba v některých případech, jestli podíváte zblízka, tak jsou tam to trošičku fragmenty, protože to v podstatě video stream. Nicméně já jsem se teďka připojil zdáleně na ten desktop, víte, že se to chová, kdybych měl Windowsovský počítač. A nechal jsem renderovat, my máme takovou aplikaci, jmenuje se to Digital IR, takový deníčko, kde ukazujeme tady ten, ten známý obličej. No a teď mě to tady, víte, že to normálně funguje. Jo, je to, je to, dá se říct, že se to vzdáleně vlastně renderuje z té farmy vlastně Pirsku a posílám to semka na Chromebook. Jo, ono je to celkem náročný na výpočetní výkon, ale vůbec na osazení těma serverama, takže tam budeme mít ne úplně malou serverovou farmu, aby jsme vlastně tu Evropu dokázali vůbec nějakým způsobem vytáhnout. Nicméně je to, je to celkem zajímavé, že to běží v reálném čase. A dá se říct, že nepoznáte rozdíl mezi tím, jestli vlastně, když to máte na dobré síti a skutečně ten server vždycky asi, jestli jste na lokálu nebo ne, protože to tak rychlý. My máme ještě takový, my s Googlem pracujeme na vylepšení vlastně toho hledače, který umožňuje to streamování, je to speciální verze Chromu, která má vlastně optimalizovaný obrávač na hodně nízkou, latenci, která vlastně funguje tak, že my máme ještě nějaké hardwareové věci v rámci té K1, které komunikují s těma serverovými farmami, kde máme zase naše testy, takže dokážeme optimalizovat to spouždění, aby bylo daleko přijatelnější, než by tam byl prostě hardware, který není náš. Takže tím, že vlastně v těch serverové farmě jsou naše gridy, které obsahují vlastně velké testy, tak my dokážeme si povídat jak vlastně stranu toho klienta, tak stranu toho serveru, takže zase dokážeme zrychlit nějakou komunikaci, tak ani tak, že byste poznali, že to je vlastně všechno vzdálené přístup.